Zdravím, já jsem Superkrvaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks, dalšího replaye ze hry World of Tanks, mapa dálnice a právě jsem tady dopnul A20 pětkového letíka a já sám tady mám pětkové skvělé TDčko, neřknuli nejlepší pětkové TDčko ze stromu. 60 GFT, čínský stíhač tanku a jeho 85mm dělo v akci, ale teprve se rozehřívá v akci, teprve bude. Tenhle ten stroj jsem recenzoval, není to tak dlouho, určitě jste vítáni při zhlédnutí mé recenze. V kostce 85mm dělo, co dává za 180 poškození na výstřel, což na tier 5 je, si myslím, že hodně pěkné číslo, ale ještě více než ta alfa by vás měla těšit ta penetrace a celkově ta spolehlivost a poškození za minutu tohle stroje. Protože 220 na goldu, když máte 145 peněz základní municí, tak ten skok je obří a vy si můžete dovolit skutečně demolovat v podstatě každého, koho potkáte. 220 pene by vám mělo stačit i na ty sedmičky v drtivé většině případů. T1 Heavy tam krmím, teď už nemůžu, protože IKVčko naše ho zničilo. Ale BDRko, pošlu mu tam pár pěkných pozdravů a podívejte se na ten brutální reload, který je v základu nějakých 4-6 sekundy, takže pokud máte schopnou posádku, pokud máte vybavení na tom tanku, kdybyste náhodou chtěli jít ještě do žrádelka, no tak to je už úplně masakroidní. A doporučil bych každému se nestavit tomuhle tanku před dělo, protože ta výměna damage vás bude skutečně bolet. Ano, tohle je papírák, máte v podstatě 25 asi mm zepředu, 20 mm po stranách, takže naprosto nic. Ale kdo hraje tenhle ten stroj, tak je tak inteligentní, že určitě nechce se stavět čelně nepříteli, který by ho viděl. Ideálně někde z dálky snipit, využívat dohled, respektive kamufláž a využívat tedy nějakého křoví. Ne, že by tenhle ten stroj měl nějaký skvělý dohled, stejně jako všechny ty low tier TDčka. Tenhle ten stroj disponuje jenom 340 metry, takže je proto podpořeno binokuláry. Tam skvělé IKVčko, odbouchlo to AMXO LC, protože s tím by byl asi problém. Minimálně proto, že by mě spotnul. Jinak maximálka u tohohle stroje 45 km směrem vpřed, 18 směrem dozadu, takže nic jakoby velkého. Ale pokud si najdete místečko, tak nepřítel bude mít vážné problémy s tím nejprve vás spotnout, nebo musí vás nejprve spotnout a pak teprve ustřílet. Mezitím je předpoklad, pokud najdete si chytře, že mu takzvaně pustíte žilou a těch hápek mu moc nezbyde ve chvíli, kdy vás konečně spotne. Je dobré určitě se naučit s tímhle strojem mapy. Reloady tanku vás ani moc nezajímají, protože vy máte tak brutální DPM. Vlastně v základu je to nějaký 2400-2350 poškození, což dokážete neuvěřitelně vyboostit právě když tam dáte pořádnou posádku, pořádné vybavení. Samo o sobě by to vůbec nebylo špatné. Na goldu máte hity, což se hodí skutečně spíše na nějaké stojící nepřátelé bez nějakých extra pancířů navíc, ale to vlastně ani moc nepotkáváte, takže jste celkem v pohodě. Je super, že tím můžete demolovat i třeba ty ATčka, ty krabice opancířované. Tak, KV1 SA už tady najíždí a na to nepotřebuji skutečně ten gold a pojďte se rychle, demolice bezbolesně skoro, treknu si ho a v podstatě ten nepřítel nemá sebemenší šanci. 2 killy, čekám na další zákazníky, snad dorazí. Pokud ne, tak to budu smutný, ale myslím si, že něco sem ještě dorazí. Není kam spěchat. Skutečně zalézt si s tímhle strojem někam do křovíčka. Pokud máte rádi taková ta snajpící TDčka, tak tohle to je přesně pro vás. Něco nám tady kepuje, ale to mi sandál nerozhodí. Ten lev možná tam něco spotne, případně pokud ne, tak ten typ T34 čekám, uvidíme, co se stane.
Respektive čekám, než se tam něco spotne. Možná, že by to bylo to ATčko? Ale celkem mě to nezajímá, tamhle PZ3/4, jedna rána kapitána, ještě než mi zajede, stihnu tam jednu, stihnu ho nakrmit za 188, hned vám naskakuje, skvělé to poškození a vy můžete si to užívat hraní s tímhle tím strojem. Jestli bych nějaký stroj doporučil pro TDčkáře, nějaký low-tierek, tak je to právě tohleto. Ještě se mi ta AT2 tam natočila, vidíte, že použil jsem heat, nechtěl jsem nic nechat náhodě a tak trošku i pro sebe ten kill mít. PZ3/4, podívejte se, ten musí být ze mě nešťastný, úplně jsem se nakrmil. A teď ještě rozstřelím tam těch pár baráčků, abych na to KV1 viděl. On mi bohužel pořád zajíždí směrem k nepříteli, pro něj k nepříteli, pro mě samozřejmě spojenec, ale v této chvíli jsme tak trošku soupeři, protože já chci pro sebe to poškození. Typ T-34 stejně pošel, takže už je tady jenom to IKVčko a to má dlouhý reload, Bůh ví, jestli trefí. A já tady tedy dodělávám tu KV1, 5 kilů a naprosto luxusní občerstvení tady pro 60 GFT, zvláště pokud máte proti sobě čistě pětky. Ale jak říkám, tomuhle stroji nevadí ani tier 6, i vlastně ty sedmičky, ono zase kolik potkáte s tou pětkou těch sedmiček, že jo, to máte předepsáno, takže rozhodně jich nebude polovina týmu, takže některé prostě odignorujete, nějaké T29 v holdownu asi úplně nechcete, ale třeba takový Tiger 1 nemáte problém ho penetrovat, určitě ne tím goldem a i vlastně tou základní municí, pokud si dáte trošku práci a míříte, tak opět nemáte problém ho rozebrat s tím, že vy máte to DPM, to je jedna věc, ale máte i ten rychlý reload, takže vy když třeba netrefíte úplně přesně ten weak spot, tak za skutečně ty 4 sekundy můžete vystřelit znovu a můžete se pokoušet o nějaký ten úspěch znovu a ono to dost často vyjde. Nebýt té, řekněme, omezené mobility nebo toho, že nemáte otočnou věž, tak ty nástřely s tímhle strojem by byly daleko vyšší. Mrkneme ještě na tabulku, 60 GFT mělo úspěch na dálnici v podobě tankisty hrdiny, mám tady ještě velkou ráži, to není vůbec neobvyklá medaile pro tenhle ten stroj, zvláště pokud jste čistě v pětkách, ale i proti těm šestkám, tak tu velkou ráži určitě uvidíte poměrně dost často, pokud to hrajete jenom trošičku dobře. Dokonce i v těch sedmičkách nebo proti těm sedmičkám, když máte nějakou dobrou mapu, sedne vám to, tak zkrátka nikdo vás nepředběhne v tom poškození za minutu, dáváte jednu za druhou a naskakuje to skutečně neskutečným způsobem. No, skutečně neskutečným. 3057 poškození, 5 kg, 1004 base expu a vlastně, když si vezmete, já jsem tam jenom jel na tu vyvýšeninu nebo na tu cestu, tam jsem se střelil tu A20, pak vlastně už jsem jel zpátky a střelil jsem tam do města a pak jsem jel ještě více zpátky ubránit cap, to se povedlo a spokojenost. Vemte si, ještě tady Sherman měl 0 damage, dost mi toho samozřejmě kolegové nechali, ale ono je to o tom, vám to vlastně nenechávají, protože vy to nenecháváte těm vašim spojencům. Za prvé mají bídná DPMka, bídná děla, třeba i penetrace, zmíněné IKVčko, vemte si, on tam dlouho míří s tou houvkou, pak Bůh ví, jestli trefí, jestli probije, to u 60 GFT prakticky neřešíte. 27 výstřelů, 20 zásahů, 19 průstřelů, takhle to vypadá, že to dělo není až tak super duper, ale jak říkám, vy můžete opakovat tu střelbu, určitě bych vám to doporučil, protože pak jste naprosto vysmátí. Byl tady nějaký výdělek, ale tak to celkem není podstatné, byť když to spočítáme, tak je to nějakých 25 000 kreditů čistého, což na pětku také není vůbec, ale vůbec špatné. Pořiďte si tenhle ten stroj, pokud jste jenom trošku milovníci stíhačů, tak tenhle ten stroj vás určitě nesklame. Napište do komentářů konec konců, co vy a 60 GFT, jestli si třeba ti z vás, kteří hrají tento stroj, hráli tento stroj, tak jestli jste si ho nechali v garáži, anebo ne, ať už z jakéhokoliv důvodu. Napište to do komentářů, těším se na to, případně zareaguji. To je všechno, pokud se vám video líbilo, tak budu rád za like, za sdílení, za odběr se zvonkem a samozřejmě také stále platí, že můžete mít tu pěknou kravatku vedle svého niku pod mými videí v komentářích a to znamená, že jste členy kravaťácké společnosti vybrané. Více o členství najdete v popisku každého mého videa, případně pod tlačítkem připojit se pod videem. Pak se můžete stát právě plnohodnotnými kravaťáky. To je všechno, díky moc, mějte se, já se budu těšit u dalších replayů, recenzí či návodu z vodka.